Dnešní kolo jsme s Martinem odstartovali dobře. Hráli jsme 4 jamky, jsme hráli birdie. Drželi jsme to nějak tak, že půjdeme kolo nad minus 5 třeba jsme chtěli jít. Mně to vyšlo tak, že jsem šel minus 3 a Martin šel, myslím, právě minus 5. A byl to těsný souboj. No to je všechno. Jo, sledovali jste skore během toho, že právě nevím, odkolikáte jamky to bylo, to jste vzal 2 bogíčka, Martin 2 birdíčka a už jste byli vyrovnaní. Já jsem to právě sledoval dost a právě to byla ta chyba. A většina hráčů má takovou taktiku, že se na to vůbec nedívá. A přičem to zvolím taky a budu si hrát svoji hru a nebudu se dívat na výsledky. Co si odnášíš vlastně z tady tohoto výkonu? Odnáším si zkušenosti v tom, že vlastně když vedeš o 2, tak na jakékoliv jamce se to může kdykoliv změnit. Vlastně o 2 to je nic. A překvapil mě brutálně Marek Suromartono, jak hrál. To bylo zajímavé. Že na to, kolik mu je, tak hraje brutálně. Jdeš na příští 2 turnaje první ligy? To je Uničov. Uničov a Moravian. Uničov a Moravian, asi jo, uvidím. Tak ti budu přát mě štěstí, co bude říct. OK, dík.